Vážené dámy, milí pánové, vzácní hosté, přejeme vám krásný dnešní večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Vítejte na čtvrtém výročním setkání Společnosti pro obranu svobody projevu, neziskové organizace, která nepobírá žádné granty ani dotace z veřejných prostředků a žije a funguje z příspěvků soukromých osob. Všem děkujeme a ještě jednou vám všem přejeme dobrý večer. Jak už víte, tak tento večer pro vás připravila Společnost pro obranu svobody projevu, která se snaží hájit svobodu slova především v prostředí internetu na sociálních sítích. Petici na obranu svobody slova podepsalo více než 25 tisíc občanů. Návrhy, legislativní návrhy znají poslanci i senátoři a připomněla bych ještě v loňském roce velký úspěch, který sklidil hloubkový průzkum toho, jak si svoboda slova vede v našem prostředí. Scházíme se tady v týdnu po slavném výročí neméně slavného 17. listopadu, který nám začíná pozvolna, ale jistě mramorovatět, lépe řečeno fraškovatět. A věřte, dámy a pánové, že přesto, že se setkáváme v divadle a na jevišti, kde běžně se předvádí burleska a česká verze americké stand-up comedy na stojáka, dnes tady taková legrace nebude. I když, Martino, co pak by nás napadlo před 35 lety, že budeme někde mluvit o něčem tak samozřejmém, jako je svoboda slova. Mně, kdyby to tehdy někdo řekl, tak se mu, jí, jim, o něm, všechněm, zkrátka komukoliv, vysměji. No, tak smích přešel, ale já si vzpomínám, že kdyby mě tehdy někdo na náměstí včera ještě Lidových milicí, zítra už Tomáše Garrigua Masaryka, řekl, že v roce 2024 budeme chystat a oceňovat lidi za to, jakým způsobem se staví ke svobodě slova, tak bych si myslela, že ano, že toto bude takový večer jako výraz solidarity s některou z afrických zemí, které tak trošku chceme nějakou tou korunkou pomoct jejich autoritářským režimem. Ale že já si představuju ještě, jak by to asi probíhalo? Byl by to charitativní večer, abychom do nějaké té nešťastné africké země vyvezli naše sametové zkušenosti. My bychom tam poslali neziskové dobrovolníky, a to nikoli na křídlech bombardérů, jak se obyčejně vyváží demokracie, ale na palubě civilního, možná vodíkově, každopádně 100% bezemisního letounu ČSA. Jsi tak z půlky na tom správně, protože my jsme dopustili to, že z jedné z nejstarších leteckých společností se stal Aeroklub. A měli jsme to krásné, ten volací znak OK, který nám záviděl celý svět, ale z půlky si byl správně, protože v tuhle chvíli už je jisté, že ČSA jsou naprosto klimaticky přátelské. Neutrální a bez emisí. Ty už nic nevyprodukují, ano. Ale je to tak. Bylo to krásné, byli jsme naivní, takže zpět do reality. Pojďme do reality. Dnešní večer je slavnostní a mimořádný tím, že cena pro ty, kdož se zasazují za svobodu slova, se uděluje úplně poprvé. Chceme poděkovat všem, kteří jsou úplně docela obyčejně lidsky stateční, ať už je to každý jeden člověk, nebo jsou to organizace, skupiny. A nemůže být náhoda, že těch statečných oceněných bude 7. 7 statečných. Ovšem ve stejnojmenném legendárním filmu má vesnice 7 statečných problém. Musí se bránit. Má potíže s podlým padouchem Calverou, který ony nešťastné peony decimuje. A já si myslím, že se jim dá pouze závidět, že toho příkladného lumpa měli jenom jednoho. No pozor, pozor, on není sám. Má celou smečku servisních mini padouchů.
ve své ruce. To oni mají vždycky. A proto se spolutvůrcem scénáře stal tak trochu Charles Bronson, protože právě za ním, jestli vidíte tu scénu, přibíhají ti malí kluci a říkají mu: Bernardo, vezmi nás sebou, my tady nechceme zůstat, protože naši otcové jsou zbabělí. A Bernardo je zmidlý se slovy: v životě tohle nesmíš říkat. Vaši tátové jsou mnohem statečnější, protože nesou zodpovědnost. Za vás, za vaše bratry, za vaše sestry, za vaše maminky. A víte proč? Protože vás milují. Já jsem nikdy tuto odvahu neměl. Dřít na poli denně jako mezek bez záruky, že bude úroda, kterou mi pak ještě vezme Calvera. To je statečnost. Nikdy jsem se ničeho tak statečného neodvážil. Myslím, že tato scéna, která má v sobě takovou příjemnou dávku patosu, tak já ji připomínám, protože statečnost, osobní statečnost má mnoho podob. A my tady budeme dnes oceňovat všechny možné podoby osobní statečnosti na poli svobody slova. Veřejnost mohla nominovat od března do října své favority online na webu zasvobodu.projevu.cz. O udělení cen pak rozhodla porota složená z respektovaných osobností různého profesního zázemí, které se svobodou projevu dlouhodobě zabývají. Jsou to... Předseda poroty Vadim Petrov. Dále. Angelika Bazalová. Karolína Stoněková. Stanislav Křeček. Pavel Matocha. Miroslav Korecký. Marek Stoniš. Zbyněk Petráček. Martina Kociánová. A Marek Vašuk. Co by laik, doplňující profíky, dodávám já. Postupně času se s nimi dnes setkáte. Tím, že my jako dva staří šprti jsme se ujali konferenciérství, vyloučili jsme se kvůli střetu zájmu z případného ocenění. Mně to tedy nehrozilo, ale Martině ano. Díky moc. Díky. Musím říct, že nás to těší jako Radio Univerzum, jako pořad Kupředu do minulosti i mě osobně. To, že nepřebírám cenu, vůbec nevadí, protože mě vaše podpora úplně stačila. Díky, že o ní vím. Milí přátelé, a teď už pusť mě na kousek. A pojďme zahájit tento slavnostní večer z těch povolaných úst, protože poprosím, aby za námi přišel Vlastimil Veselý, autor projektu, ředitel a spoluzakladatel Společnosti pro obranu svobody projevu. Vlastimile, jsou tvoji. Dobrý večer. Dobrý večer, přátelé. Já chci v prvé řadě poděkovat, že jste přišli s námi oslavit svátek svobody. Pokud se vám nechtělo v neděli slavit výročí listopadové s těmi, kteří si tento svátek privatizovali pro sebe a pro své spřízněné, tak ho prosím oslavte dnes večer tady s námi a s hosty dalšími, kteří ctí svobodu projevu jako základní podmínku demokracie. Vlastimile, tento večer je první. Nevěděli jsme nikdo, jakým způsobem bude přijat veřejností. Zdali lidé nebudou mít pocit, že chceme rozdávat ceny, které jsou přece jasné a zbytečné. Řekni mi, jakým způsobem přijala veřejnost tento váš nápad, tuto vaši nabídku, tuto výzvu? Tak pro nás to byl první pokus, je to experiment. Jo, nikdo z nás nevěděl, jestli se těch nominací sejde stovky, jestli sejdou stovky či tisíce. Nakonec jsme obdrželi přes 6 tisíc platných nominací a to na celkem přes 400 jednotlivců, konkrétních odvážných hrdinů a přes 300 konkrétních projektů nebo organizací.
Většina z nich, což asi není překvapující, jsou občané České republiky, české organizace. Z nich Pruta vybírala, to se za chvíli dozvíte, ale já chci tady vyzdvihnout dvě z několika málo men cizinců, kteří také byli nominováni a kteří, myslím, si dneska malinkou zmínku tady na pódiu zaslouží. A to je Elon Musk a Michael Schellenberger. Elon Musk za akvizici sítě Twitter a za odpor vůči eurokomisaři Bretonovi a unijní legislativě DSA, protože bez tohoto odporu, bez této akvizice by se nám svoboda projevu ne obecně na světě, ale tady u nás v České republice bránila mnohem, mnohem obtížněji. A Michael Schellenberger za svoji investigativu, za to odhalení v rámci Twitter Files, které udělal se svými dvěma kolegy, kteří odhalili vlastně ty kořeny cenzury, odkud to pochází, že to není nějaký abstraktní pojem neviditelných lidí, ale že to často jde od zpravodajských služeb a americké vlády. Zase bez tohoto vědomí, bez toho rozkrývání toho pozadí by se nám svoboda projevu a zase konkrétně pro nás tady v České republice bránila obtížněji. Takže jenom nabízím, až si budete skleničkami přiťukávat na ocenění těch českých hrdinů, možná připijte ještě na Elona Muska a Michaela Schellenbergera. Napadá mě ta věta, která zaznívá vůči Johnu Spartnovi, chraňte a braňte. Ale pokud tady jednou kreditu. Ano, ano. V každém případě nás čekají tady v tomto zajímavé časy, protože my jsme shodou okolností kolegovi se podařilo jaksi vstoupit na Twitteru v kontakt s Elonem Muskem nebo s někým, s nějakou tou svitou, která ho obklopuje. A přestože nám poslal svoji zdravici, která zjevně je AI, ale nemůžete vědět, jestli ji opravdu nezadal Elon Musk, ale nevíte. Takže nás čeká ještě mnoho věcí, protože nebudeme moc věřit vlastním očím, nebudeme moc věřit vlastním uším, ale v každém případě buďme rádi, že se máme alespoň navzájem. Vlastimile, je čas děkovat. Tedy samozřejmě děkovat se bude celý večer, ale tvůj osobní pozdrav. Já ještě řeknu, že o Elonu Muskovi tady, myslím si, bude ještě řeč při jednom oceňování, ale to už nechám jako překvapení. Takže, jak říká Martina, já samozřejmě mám tady několik poděkování vám všem, kteří jste nám pomohli s nominacemi. Ne tím, že jste jenom vy tady nominovali, ale že jste tu zprávu, tu informaci šířili všemi vašimi kanály a tady naši milí porotci a moderátoři to šířili i přes své krásné tváře na billboardech. Chci poděkovat všem našim podporovatelům, bez kterých by žádná kampaň letošní ani tento večer nebyly. Chci poděkovat porotě, samozřejmě, a ne v neposlední řadě, ale v první řadě chci poděkovat svým kolegům, a to speciálně Gabriele Sedláčkové. A Natálii Vachatové. Které nesou na bedrech tíhu dnešního večera, ale možná i nějakou takovou tu snesitelnou lehkost bytí. Přátelé, bavte se dobře, přeji vám příjemný večer a znovu připomínám, dnes slavíme tady svátek svobody slova. Užijte si ho. Vlastimil Veselý. Děkujeme. A dámy a pánové, dovolte mi, abych na pódium pozval nyní Vadima Petrova, předsedu poroty, člena Rady pro rozhlasové a televizní vysílání, aby nám prozradil, jak porota rozhodovala. Dámy a pánové, dobrý večer, vážení hosté, vítáme vás tady. Jak poslouchám naši moderátorskou dvojici, Eva Galanová jmenovala se a ten druhý byl kdo? Jsi na tenkém ledě. Ne, ale mně se to líbí, jako, že to má vlastně, že si tak předáváte to slovo a tak hovoříte vtipně a načali jste na takovou veselou notu. Když vlastně formulujeme tenhle ten první večer, první ročník, jestli bude ještě nějaký jiný, uvidíme, ale
Jak to vlastně jako celý posadit, jo? Jako je to cena za co? Za odvahu, za svobodu, za statečnost. Pro mě je to cena za normálnost. Jo? Že se někdo nebojí v současném prostředí, a to nemusí být v prostředí jenom to, že vlastně by to byl nějaký cenzor na straně státu nebo nějaký represivní složky, ale řekněte něco, co většina nechce slyšet nebo část společnosti nechce slyšet a jste ostrakizováni, je vám nadáváno a spousta lidí prostě se stáhne. Ne každý má tu chuť bojovat a hádat se a nechce, aby mu bylo nadáváno. A to já si myslím, že tato cena je pro ty všechny, kteří prostě se nebojí říkat svůj názor, zdůvodňovat ho, stát si za ním, a společnost pro obranu svobody projevu mohla ty ceny určit sama, abych odpověděl na tu otázku, ale vybrala si k tomu porotu. My zastáváme nějaký funkce vlastně v tom systému, v tom establishmentu, což já taky oceňuju, že to nebyli jenom lidi z disentu, ale že to byli zástupci vlastně jako ty většinový, do jistý míry i většinový společnosti, i když třeba nemusí zastávat ten většinový názor. A my jsme nějakým způsobem vybrali ty oceněný, a když jsem tak jako čet komentáře novinářů, tak oni říkají, to je jasný, koho vyberou, to je prostě vůbec, jako to je zbytečný nad tím jako spekulovat. A my jsme přece jenom vybírali tak, aby to tak úplně jasný nebylo. Tak já to nebudu protahovat, protože apelem dnešního večera je, aby to bylo rychle, aby jsme tady nedrželi dlouhý proslovy, ale každopádně chtěl bych trošku snést tuhle tu cenu na zem a říci si, zůstaňme normální, a je to za to, že se někdo nebojí zůstat sám sebou, což si myslím, že v dnešní době jako stojí za to ocenit. Děkujeme. Dámy a pánové, přejdeme tedy k předávání cen. Začínáme kategorií projekty organizace. První cenu předá paní Angelika Bazalová, členka Rady České tiskové kanceláře, kterou tímto zvu na pódium. Dobrý večer. Dobrý večer, Angeliko. Už tady máme plaketu a já tě poprosím, jestli přečteš, kdo je prvním oceněným dnešního večera. Takže já tímto... Tam to bude lepší. Já tímto zvu na pódium zástupce Sdružení mikrobiologů, imunologů a statistiků. Je mi velkou ctí. Cenu přebírají spoluzakladatelé paní Zuzana Krátká, Tomáš Pirst, paní Hana Zelená. Sdružení mikrobiologů, imunologů a statistiků jako odborné sdružení specialistů v oboru laboratorní diagnostiky a práce s daty založili v roce 2022 spolu s přebírajícími také Václav Fajt, Arnošt Komárek a Stanislav Katina. V době covidové, kdy jakékoliv oponentní názory na zaváděná opatření dostali nálepku dezinformace, měli odvahu diskutovat veřejně o jejich smysluplnosti, nabízeli komplexní pohled na data i návrhy konkrétních řešení. Později se ukázalo, že jejich pohledy byly na rozdíl od těch oficiálních realitě bližší. Děkujeme. Tleskáte sdružení Smíš, Zuzana Krátká, Tomáš Ferst, Hana Zelená, tři lidé, kteří měli co ztratit. Prosím vás o krátké poděkování, protože takovou cenu člověk nedostává každý den. Potvrzení, že je normální, jak tady říkal Vadim. Já si teda dovolím tady říct si pár slov za naše sdružení SMIS. Určitě si toho nesmírně vážíme, že jsme byli vybráni tady do tohoto projektu a že dostáváme to ocenění. Je to určitě důležitá práce všech členů tady tohoto sdružení, a pokud jde o svobodu projevu, tak já si myslím, že každý má svobodu projevu, každý může tu svoji svobodu projevu využít, je to jedno z hlavních lidských práv, které máme. Akorát teda bohužel v současné době musíme počítat i s určitými následky, ale já věřím, že ta doba přijde, kdy i tady tohleto se nějakým způsobem vylepší a
tyhle ty potíže už nebudeme muset řešit. Hlavně si myslím, že člověk by měl vždycky být upřímný a nebýt prostě pokrytecký a říkat věci ze srdce tak, jak cítí, že to je, a když ví, že má pravdu, tak nestydět se za ní a nebát se. Já jenom kratím se chci poděkovat porotě, že nás tímto ocenila, našim fanouškům, že nám poslali své nominace, ale hlavně bych chtěla zdůraznit, že Smys je prostě velkou komunitou lidí, kteří se na tom Facebooku scházejí, diskutují, nebojí se mluvit o různých problémech a nechávají se vzájemně ovlivňovat vlastně svými názory, a tato cena patří právě těm lidem. Děkujeme. Tomáši. Jo, tak my moc krát děkujeme a slibujeme, že pokoj nedáme. Tomáš Firc zdůraznil důležitou věc, že Smys samozřejmě pokračuje dál a pořád se dá říct, že jsou na stráži, protože já sleduju vaši konverzaci a musím říct, že skutečně Smys a čert nikdy nespí. Děkujeme a gratulujeme. Angelika Bazalová vám možná předá vaše ocenění. Moc děkujeme. Díky všem. Dámy a pánové, já poprosím, aby tady za námi přišla další členka poroty, Karolína Stoněková, expertní politická komentátorka XTV a CNN Prima News. Je to, jak už jsem zdůraznila, členka poroty, která nám prozradí, komu patří další plaketa. Děkuju, Martino. Takže dalším oceněným je Echo 24. Echo 24. Přichází, alespoň doufám, Dalibor Balšínek, šéfredaktor, a také Daniel Kaiser. Já vám prozradím, že Echo 24 vzniklo v roce 2014 jako vzdoroprojekt vůči politice médií v rukou oligarchů. Od té doby se vyprofilovalo jako uznávané pravicově konzervativní médium a Echo 24 dává prostor mnoha různým názorovým proudům. Vidíte, že jsou tady dva, protože mezi porotou velmi často rezonovalo jméno Daniela Kaisera, protože je to novinář, reportér, který mnohá témata, která se týkají online cenzury a svobody slova, zvedal jako jeden z prvních. A byl to on, kdo nás jako první informoval o kauze Twitter Files. Pánové, jsem ráda, že vás tady máme oba a můžete děkovat, posílat pozdravy. Kdo začne? Dalibore Balšínku? Já jsem pořád establishment, když zlobivé dítě establishmentu, proto promluví Dan, že ten je ten rebel. V každém případě děkujeme porotě za toto ocenění. Dalibor Balšínek, který nechává mluvit Daniela, protože ví, že Daniel ho bude chválit. Já ti děkuji, Marku, já jsem si pořád říkala, že to... Je tady taková... A jde to krásně. Ano, máme tady takový malý... Děkuji, já moc nemám co říct, protože mi to přišlo trošku jako nepřípadný, že bychom tady měli vystupovat. Jednou jsem si připadal ještě nepřípadně, když dělala, teď nevím, která skupina, jestli to bylo po Zbelům nebo někdo takovej, tak dělali takovej sborník o příbězích svobody, kde byly různý politický vězni. A mě tam jeden kamarád, který to dělal, umluvil, abych do toho napsal, jak to bylo v 80. letech na gymnázium v okresním městě, a pak jsem tam stál mezi lidma, kteří v 50. letech ještě seděli. Takže tohle je o trošku, bych řekl, jako civilnější a lepší. Takže moc děkuju a vlastně mě s tím jako definitivně smířilo to, že tady budu stát. Slova tady pana Petrova, jak říkal, že nemá jít vlastně o to, jestli někdo prokazuje nějakou statečnost, ale jako, že se chová normálně. Tak doufám, že si to teda o tom Echu někdo myslí, aspoň teda sporoty. Moc děkujeme. My děkujeme za to, že svoji práci považujete za normální. Mně se v té souvislosti vybaví citát, který kdysi řekla Jacqueline Kennedyová, když byla potřeba zachránit staroegyptské památky kvůli Asuánské přehradě. A ona tehdy řekla, když je společnost v krizi, tak zachovat znamená tvořit. Když je společnost v krizi, tak zkrátka dělat poctivé noviny může být statečné. Díky moc. Děkujeme a gratulujeme. Karolina Stoněková,
Dalibor Balšínek, Daniel Kaiser a Echo 24. Další ocenění, dámy a pánové, předává host ze Spojených států, pan Rod Dreher. Mr. Dreher, would you please join us on stage? Thank you. Hello. Dovolte mi o Rodovi pár slov, dámy a pánové. Rod Dreher je americký publicista žijící střídavě v USA a v Budapešti. Autor knih Nežít ve lži a Benediktova cesta má blízko k J.D. Vanceovi, kandidátovi na amerického viceprezidenta. V posledních letech vyspovídal řadu disidentů z České republiky a dalších zemí bývalého východního bloku, aby zjistil, co jim dávalo sílu a víru přežít dobu nesvobody s čistým štítem a nepodvolit se totalitní moci. Na jaře 25 k tomu chystá dokonce filmový dokument. Welcome to Prague. I hope you said something nice. Let's hope so. Well, the last time I was in Prague, we were filming a documentary for my book, Live Not By Lies. We were in the apartment of Kamila Bendova. We interviewed Czech dissidents. And the movie will be out in the spring, and maybe we could even have a premiere in Prague. But the story of freedom in Czechia, as told by those dissidents, is going to go out to all of America. And I'm so happy to be here tonight where a new story of freedom is being written by a new generation of Czechs. So thank you for having me. Thank you. Thank you, too. Thank you, Rhoda. One more time. We are privileged to have you here. Thank you for coming. Just one question. We've heard and read a lot about the president-elect, Donald Trump, and nominated Vice President J.D. Vance. Elon Musk and others plan to destroy, well, that would be maybe a strong word, but at least diminish the censorship industrial complex. The odds are gigantic, as we all know. What do you think? Is there any chance they could effectively succeed? The odds are gigantic, as you say, but if not now, when? Když ne my, kdo? Exactly. The election of Trump took place in part because a lot of people who aren't even conservative, like Elon Musk, like Joe Rogan, and others, got fed up with wokeness, got fed up with the crushing of artistic freedom and free speech. I was just at a conference in Amsterdam talking to some Hollywood people who said, we're liberals, but if we had been in America, we would have voted for Trump because we're so sick of the crushing of creativity. One might say, what a paradox. Yeah, exactly. But this is what's happened. You know, one of the things I learned here in Prague from Kamila Bendova was the importance of making alliances among courageous people who believe in freedom. They don't all have to Regardless. Be conservative. Right. Okay. They don't all have to be Christian. But the important thing is to have courage and to believe in liberty. And that's what we have seen in this recent American election. Now, I think this time Donald Trump will have learned his lesson from his first term. He knows who the enemies are. They tried to crush him with so-called lawfare by trying to put him in jail, etc. And he's not going to play around this time. Plus, he has Elon Musk on his side. Musk knows very, very well how this works with the woke. I found out just last night from my friend Christopher Rufo, who is the most important anti-woke activist who knows how to dismantle the bureaucracy, the woke bureaucracies in the institutions. He was on his way today to Mar-a-Lago to consult with the Trump administration on how to do that. So the will is there with the American people. The brains are coming together to do it. So I really hope that this time we might succeed. And I can tell you the government can't do this on its own, but there's been a change in mood in America, even, as I said, among liberals who are tired of hiding what they really think, tired of being afraid of losing their jobs for what they say, tired of this soft totalitarianism. Fingers crossed. Let's hope. Thanks a lot. And the winner is? The winner is the Instituto Václava Klause. Institut Václav Klause. Dámy a pánové,
cenu pro Institut Václava Klause od Roda Drehera přichází převzít ředitel IVK Jiří Weigl. Já jenom ještě doplním, že je to liberálně konzervativní think tank, který vznikl už v roce 2012, aby šířil započalé myšlenky a jakýsi filozofický směr a politický, který přinesl Václav Klaus. Díky mezinárodnímu renomé mají publikace, komentáře, projevy, glosy vydávané Institutem Václava Klause v několika jazycích. Velmi široký záběr i v zahraničí, jak dokázal Rod Dreher. Jiří, mikrofon je váš. Dámy a pánové, my nejsme zvyklí příliš dostávat ocenění a pochvaly, takže já si tohoto ocenění ještě s rukou navíc velmi významné zahraniční osoby velmi vážím. Váží si toho celý náš kolektiv a já chci říct, že jsme velmi rádi, že přeci jen došlo trochu uznání to naše více než čtvrtstoletí trvající snažení trochu foukat proti tomu proudu. A dělali jsme to pod různými názvy, ten posledních 12 let pod názvem Institut Václava Klause, předtím to byl CEP. Tady padla slova o lidské statečnosti a o odvaze, která je potřeba k tomu, aby člověk se nebál hlásat to, v co si normálně myslí a v co normálně věří. To platí pro každého člověka, ale myslím, velmi obtížné je to pro člověka, který dosáhne úplně všeho, z čeho občan svobodné země může dosáhnout, to znamená být hlavou státu. To je potom velmi snadné se nechat houpat v těch výšinách těch celebrit a sbírat ocenění a pochvaly a na těch mezinárodních fórech říkat ty pěkné věci těm VIP osobám, s nimiž je to tak úžasné se kamarádit. A Václav Klaus je člověk, který tohle nedělá a vy jste si toho všimli a vy jste to ocenili. Já myslím, že je důležité, že jsme měli prezidenta, který se nebál a který se nebojí dodnes. A toho si myslím, je toto ocenění důkazem. Děkuji vám za to. Děkujeme. Děkuji. Gratuluju. Thank you. Pane Jiří Weigl. Gratulujeme. A milí přátelé, my jsme říkali, že dáme 7 cen, ale pokud byste nás přece jenom kontrolovali, zjistíte, že tady na pódiu se oceněných objeví ve výsledku 8. Protože nyní bude udělena zvláštní cena jako výraz poděkování. A předá jí paní Eva Filipi, emeritní velvyslankyně České republiky na Blízkém východě, kterou zveme na pódium. Paní Eva Filipi, která za šíření svobody slova obětovala mnohé. Já musím říci, že si velmi vážím. Já jsem byla za paní Evou točit takovou upoutávku na náš rozhovor a to byl opravdu jako nejzvláštnější upoutávkový formát, protože tam byla paní Eva Filipi a jej říkám, paní Evo Filipi, byli jsme tady u nás v naší republice během války v Sýrii informováni objektivně, alespoň trochu pravdivě a dostávali se k nám informace, na kterých jsme mohli stavět a paní Eva mi odpověděla, ne. Nejlepší upoutávka. Pravda. Paní Evo, kdo získává zvláštní cenu, zvláštní poděkování? Zvláštní poděkování bude předáno panu Oldřichu Kužílkovi. My tady předáváme ceny za ochranu svobody projevu, ale tato zvláštní cena je cena za snahu o svobodný přístup k informacím. My Oldřichovi pracovně říkáme 106, protože tady toto zvláštní ocenění je za prosazení 106 do českého právního systému, do českého právního řádu a oceňujeme ho ve chvíli, kdy, jak jsme tady už mnohokrát zaslechli, si mocní vybírají, s kým budou sdílet informace, v jaké podobě a v jakém podání. Oldřich Kužílek.
bych teda, přátelé, netušil, co mě taky potká v mém životě. Můj spolužák Marek, moje dávná kamarádka Martina. Já, promiňte, ale Olda byl chytřejší, nestudoval herectví, ale dramaturgii. Režii dokonce. Já jsem vystudovaný režisér. Ještě, že děláš to, co děláš, nikdy bych od tebe kšeft nedostal, zapadám. Život mi teda dnes přinesl nesmírně složitou situaci, protože jsem tady ve velikém napětí. Já se článku 17 listiny věnuju dlouho, 25 let a 35 let ve veřejném prostoru a ono to obsahuje ten článek jedna, která to, o čem je toto setkání, to je svoboda ústavní řeči šířit informace a svoboda myšlení a ideí. A taky právo na informace. To právo na informace mělo štěstí, že když jsem teda s Michalem Žantovským ho zaváděli, tak nevytvořilo veliký rozkol ve společnosti a sice proti nějakému odporu, třeba připomenu Václava Bendu ve Senátu, jakož i jeho syna Marka Bendu, který je trvale odpůrcem svobody informací, ale jsme v přátelském celkem duchu, tak je to věc, která je celkem jednotně přijímaná, není v tom jako rozpor v té společnosti. Samozřejmě pořád nějaký ministr chce ořezat právo na informace a tak dále. Dnes jsem natáčel pro Českou televizi pořád trošku na tohle téma ohledně ŘSD a tajení informací na hraně trestného činu. Ale jestliže jsem se tady ocitl, a moc děkuju tedy za to ocenění této dlouhé činnosti a práce, která má, jak sám zjišťuju s údivem, jako gigantický význam. Mně to pořád prostě říkají lidi, já jsem to ani netušil, ale ten dopad. Ten dopad toho práva na informace a tak, jak je formulovaný a jak je relativně vymahatelný, je gigantický. Děkuju všem novinářům, kteří vždycky, když něco můžou informovat, protože to získali pomocí tohoto zákona, že to tam napíšou, protože to je hrozně důležité, když pak na ně někdo chce sahat, tak aby to všichni věděli. A proč jsem tady v napětí? Protože já jsem se vždycky věnoval stejně dlouhou dobu i svobodě projevu, ale ono to bylo téma takové teprve jako doutnající. Vzpomeňte si před 15-20 lety zajímavou kauzu takzvaných policejních Fordů, kdy policista, jmenoval se Huml, on se pak tak politicky trošku zvrhnul, kritizoval nákup nějakých Fordů policejních, byl za to vyhozen od policie a byla to vlastně jedna z prvních kauz, kdy jako někdo si dovolil něco říkat a byl za to potrestán, tak se mu pomáhal a tak dále. Ale prostě teď se stalo nějakým vlivem okolností, že to vytvořilo obrovské napětí ve společnosti a jsou tady dva tábory. Vy jste tady jeden tábor v zásadě, a určitě existuje druhý tábor, sám jako chodím i na různé jiné konference, kde potkávám zase úplně jiné lidi. Stejně tak jako velmi rád hovořím s vámi, s Vlastíkem Veselým, tak prostě zkouším hovořit i s plukovníkem Foltýnem. A vysvětlovat některé věci, ale vysvětlovat je i tady třeba a říkat, ono to není všechno tak jednoduché. Mimochodem, drobná odbočka, první slova byla, že jediná neziskovka, tak moje neziskovka nebo naše neziskovka jedna z taky mála nepřijímá, nebo já jsem svůj projekt nedělal na základě státních peněz nebo s institutem H21, kde děláme velký projekt na svobodu projevu a šíření informací, tak taky tak. Čili jako nepřehánějmeš. Takže já jsem v takovém napětí, že sleduju dva tábory, kteří se přestřelují takhle přes jakousi středovou hranici, nálepkují se někdy velmi ošklivým způsobem. Můžu to dokumentovat i ze strany, řekněme, tohoto tábora, i ze strany druhého tábora. Zkouším se hledat mosty s kolegy z projektu a přeju si, aby i téma svobody projevu relativně brzo dospělo do té polohy neutrální. To znamená, že je jedno, kdo se o to bere a jakým způsobem a co v tom vidí. A já budu moci říci podobně, jako jsem to říkal dlouhodobě, já v právu na informace neznám bratra, já radím
i komunistům, i fašistům, i těm mezi, mě to je jedno. Já radím, kdo má právo na informace. Děkuji. Oldřich Kužílek a paní Eva Filipi, děkujeme vám oběma. Děkujeme, gratulujeme. Gratulujeme a nemusíš se, Oldřichu, bát, tady se nikdo dneska nevymezuje. Pistole jsou vybité. No. Nikdo nemá kolty příliš nízko. A hlavně není důvod se vymezovat vůči čemukoliv a vůči komukoliv. Pouze ocenit ty, jak tady na začátku zaznělo, kteří zkrátka považují informace, právo na ně a zbožnost tázání, jak říká profesorka Hogenová, za normální. Dámy a pánové, dostáváme se ke kategorii jednotlivci. Ještě větší důraz než na organizace porota kladla na osobní odvahu jednotlivce. Je těžké čelit nedostatku vstřícnosti nebo přímo odporu, ale ještě těžší je čelit mu sám nebo sama. Poprosím, aby za námi přišel člen poroty, Karel Drbal. Ten bude přebírat cenu. Ale vy nevíte, kdo to je, stejně protože, teda víte, kdo je pan Drbal, ale nevíte, za koho bude přebírat cenu. Poprosím Miroslava Koreckého, aby tady za námi přišel a tento komentátor domácí politiky v Mladé frontě dnes vám teprve řekne, kdo dostane cenu. A pak také já řeknu, kdo ji přebere. Takže dalším oceněním je k mojí velké radosti epidemiolog, vakcinolog, profesor Jiří Beran. Miroslave, děkujeme a přichází pan Karel Drbal, imunolog, který s Jiřím Beranem nejenom spolupracuje a potkává se, ale mimo jiné jeho příběh za dob covidu je velmi podobný. Jiří Beran je bohužel v zahraničí a tudíž kolega Karel přebere za něj cenu. Já jenom ještě připodotknu, že působil Jiří Beran také jako zástupce České republiky ve Federaci evropských společností tropického lékařství. V roce 2002 ho prezident Havel jmenoval profesorem oboru epidemiologie, ale vy ho možná znáte především z dob covidu, kdy se profesor Beran nebál formulovat jasně své osobní postřehy z antivirotiky a také, řekněme, prezentoval jistý rezervovaný postoj k očkování mRNA vakcínami. Ale zbytek už vám řekne Karel. Já si dovolím, vážení svobodomyslní přátelé, přečíst pozdrav kolegy Berana, který je teď v zahraničí a nemůže se zúčastnit. A říká vám, vážené dámy, vážení pánové, moc mě mrzí, že se nemůžu na večeru udělení cen být, protože jsem v zahraničí na dlouhodobě plánovaném pobytu. Nesmírně si ocenění vážím a děkuji Společnosti pro obranu svobody projevu za její udělení. Když jsem se informaci dozvěděl, tak mě to zde v zahraničí mile překvapilo a popravdě i dojalo. Chtěl bych poděkovat všem, kteří se v minulých 5 letech nebáli zveřejňovat moje myšlenky, pocity a názory. Nemohu určitě poděkovat všem, ale můj dík patří paní Martině Kociánové, Robinu Čumpelíkovi, Miroslavu Koreckému a prezidentu Václavu Klausovi a jeho institutu. Jakákoliv společnost a demokracie bez svobody projevu, je invalidní. Děkuji vám. Dámy a pánové, váš potlesk patří panu profesoru Jiřímu Beranovi, ale také Karlu Drbalovi. Děkujeme vám. Děkujeme, gratulujeme. A já slibuju, že už nic dopředu neprozradím. Následující cenu předává pan Marek Stoniš, šéfredaktor časopisu To a moderátor na rádiu Prostor. Marek Stoniš nám prozradí, kdo získává v kategorii jednotlivec další ocenění. Děkuji, Martino. Ty nám vás bíš, kluku. To je kardiostimulát. To jsou odposlechy, ne? Pardon. Děkuji za pozvání. Já bych chtěl na pódiu pozvat dámu, která byla zrozená k boji za svobodu projevu, Cecílii Jilkovou. Cecílie Jilková.
Paní Cecílie Jílková je nezávislá publicista. Na svém weblogu Reportéři online se dlouhodobě zaměřuje na téma svobody projevu a digitálního obsahu. Česká dopisovatelka Substacku Public, vydávaného americkým novinářem Michaelem Schellenbergerem, iniciovala a s SOSP spolupořádala jeho přednášku v Praze. Já chci poděkovat porotě. Mám to správně. Vysoká. Chci poděkovat porotě, chci poděkovat samozřejmě svojí rodině a jsem ráda, že první a pravděpodobně poslední cena mého života umožňuje učinit politické prohlášení, takže já bych ráda oslovila liberální demokraty, který tady v tomhle sále pravděpodobně nejsou, takže to bude taková samomluva před publikem. Já bych jenom chtěla říct, prosím vás, svoboda projevu přece není konzervativně pravicové téma, to by mělo být téma všech, bez naprosto napříč politickým spektrem. Tak nějak jako to vždycky bývalo, já jsem na to byla zvyklá a najednou se to tak stalo, že se vlastně jakoby jedna část společnosti tohoto téma vzdala a tím ho odevzdala té politické opozici. Proč? Já to nechám, pojďme to vrátit zpátky. Děkuju. Oceněná Cecílie Jílková. Děkujeme také Markovi Stonyšovi. Děkujeme, gratulujeme. A já poprosím, aby tady za námi na pódium přišel Michal Tykač, syn Pavla Tykače, který je zároveň i jeho pravou rukou. Je to ten asyn. Dnes zastupuje spolek paveltykač.com a my jsme vám chtěli poděkovat také za podporu tohoto celého večera. Tak děkuju. Je mi velkou ctí pozvat na pódium pana doktora Lukáše Polerta. Lukáš Polert, lékař a olympijský vítěz, jeden z mála lékařů, který se za covidu nebál prezentovat své odborné názory spojené s pandemickými opatřeními a později se odvážil i poukázat na zdravotní rizika v souvislosti s vakcínami. Vy všichni, kdo máte Facebook nebo Twitter, tak víte, že si tam velice často můžete od Lukáše přečíst jeho komentáře nejrůznějších věcí společenských a sociálních a politických, které se kolem nás dějí a bez obvyklé politické korektnosti. A rozhodně, na rozdíl od toho, že je to anesteziolog, si můžete být jisti, že jeho články vás nikdy neuspí. Lukáš Poler. Děkuji za toto zvláštní ocenění v mém životě, protože já jsem dostával spíš takový sportovní soutěže a teď dostanu teda toto ocenění. No, já nejsem zkušeným rétorem, takže já spíš dělám to, co zmiňovala Martina, že se pohybuju hodně na těch sociálních sítích a vlastně já tam nevymýšlím nic nového. Já tam čtu vás všechny, co tady sedíte, a vlastně jenom překlápím ty vaše články a to je vlastně můj takovej asi trošku coming out, kdy vlastně to vůbec nejsou moje názory nebo myšlenky, ale jsou mi tak blízký, jsou to vlastně vaše názory a ty já vlastně zveřejňuji. Já vás kopíruji. Já mám takový dojem, že já k tomu nic moc ani nepřidávám a dokonce někdy mi to připadá tak perfektní myšlenka, že se snažím změnit třeba pár slov nebo pár vět, jenom aby to nepoznal ten původní autor. Normálně vážím to tam zveřejním. Jo? Mě trapí to takhle říct. No. Nesmírně skromný Lukáš Polert, který si tak trochu nad svými články umyl ruce, ale Lukáši, tuhle cenu neprodávej. Lukáš Polert a Michal Tykač. Děkujeme, gratulujeme. Dalšímu oceněnému přijde cenu předat pan Pavel Matocha, místopředseda Rady České televize. Posledním oceněním je Petr Drulák. Vám
velvyslanec v Paříži a někdejší první náměstek ministra zahraničí, profesor politologie, který jako jeden z mála přednáší a publikuje mimořádně odvážným a profesionálním způsobem citlivá geopolitická témata a věnuje se též obraně svobody projevu. Spoluzakladatel a předseda spolku Svatopluk. Kvůli svým názorům dostal neoprávněnou výpověď z Ústavu mezinárodních vztahů, který v minulosti sám vedl bezmála 10 let. Soud vyhodnotil tuto výpověď jako neplatnou. Pan Petr Drulák. Dámy a pánové, moc si vážím této ceny, nejsem zvyklý moc dostávat ceny. A chtěl bych navázat na jednu myšlenku, která tady padla, že když člověk je v nějakém tom boji, tak je důležité, že není sám. A já jsem se o tom přesvědčil, když jsem se někdy před těmi 2 roky dostal do té těžké situace, že jsem vlastně úplně nevěděl, co s tím, protože na to člověk, normální člověk, není úplně připraven. A právě hrozně mi pomohlo, že tu byla právě společnost za obranu svobody projevu, kde jsem se mohl poradit, kde jsem aspoň mohl říct, co s tím. A mluvil jsem o tom s Vlastimilem, s Martinou Kociánovou, no a nakonec jsem tedy, my jste mi pomohli oslovit paní pozdější senátorku, Janu Zvěrtek-Hamplovou, s níž jsem do toho boje šel. A přiznám se, že bez ní bych asi do toho nešel, protože já jsem nevěděl, jak se takové věci dělají. A já bych řekl, že to, že jsou tady tyto organizace, jako je Společnost za obranu svobody projevu, jako je Prák, jako jsou další, je hrozně důležité, protože když se pouštíme do něčeho takového, jako je obhajoba svobody myslet, ta obhajoba je hrozně důležitá, protože my vidíme, kam se dostala ta naše společnost bez svobody myslet. Dnes se dostáváme na pokraj velké evropské války a my tomu tleskáme. Takže když tato svoboda myslet je ohrožována, tak čas od času dostanete ránu, která vás může srazit na zem. Ale to, že se pak z té země zvednete, zatnete pěst a řeknete bojuj, to je také proto, že jsou tu tito lidé. Děkuji. Petr Drulák. Taky děkujeme, gratulujeme. A Pavel Matocha. A je tu, dámy a pánové, ona očekávaná anticena. Já poprosím režii, jestli by nám mohla pustit citáty neslavně slavných. Neslavně slavné si můžete přečíst, ale prosím, zkuste si to nepamatovat. Nestojí to za to. A nad tou, dámy a pánové, nad tou anticenou jsme si lámali hlavu nejvíce, protože konkurence byla obrovská. Od lidí se sešlo víc než 300 návrhů jmen, která by si tuto anticenu zasloužila. A samozřejmě jsme nechyběli ani my. Nechyběla SOSP jako celek, ani jako jednotlivci. Když ale zůstaneme na půdorysu 7 statečných, tak víme, že proti ním stál padouch Kalvera. A tak jsme si to s Martinou sami pro sebe nazvali poeticky Kalvera prý. Ale nebylo by v pořádku, kdyby všechny ceny zůstaly a všechna sláva jenom Kalverovi. Protože za každým takovým Kalverou jsou zástupy bezejmenných podržtašků a leštičů klik. Co klik? Patron, tesáků, falešných zlatých zubů, splétačů, las. Zkrátka, tuto cenu si zaslouží každý mlčící i mluvící slouha, díky kterému se může Kalvera svobodně realizovat. Třeba mimo jiné i autor výroku toho, kdo propaguje narrativy, které podkopávají státní zřízení České republiky, je správné na svobodě projevu omezit. A proto jsme se rozhodli, že anticena, že to bude cena kolektivní, široce inkluzivní, všeobjímající. Nikdo si nezaslouží, aby byl vyzdvihnut, protože my oceňujeme poctivou práci všech jeho, jak jsme už řekli předtím, servisních minipadouchů. A nyní, dámy a pánové, důležité upozornění. Společným rysem Kalvery a jeho party je totiž téměř bez výjimky absence smyslu pro humor. A naopak prezence
dotýkavého jemnocitu brát vše osobně a doslova. Nuže následuje disclaimer a aneb vyloučení odpovědnosti a aneb výhrada. Toto vše tady bylo řečeno v metaforické nadsázce. Haló, ironie. Ve skutečnosti si nemyslíme, ani netvrdíme, že autoři výroků, které právě sledujete, je prosazují střelbou nebo jakýmkoliv jiným násilím. Parodia, karamba! Nože, dámy a pánové, tady ještě jsme u konce. Nikoli v koncích, ale u konce. Je to tam? Ano, ano. Na pódium zvu reprezentanta, pořadatele, spoluzakladatele a předsedu správní rady bizarního spolku, který, myslím, dokonale pojmenovává tato charakterizace z pera jedné zasloužilé kalveristky. Daniel Vávra, předseda správní rady a spoluzakladatel SOSP. Dobrý večer. Děkuji všem, že jste přišli. Já budu něco předávat, já vlastně nevím. Já jsem si připravil takovou krátkou řeč, kterou přednesu ze svého telefonu, protože neudržím myšlenku bez něj. My se zítra o sobě dočteme nejspíše z 90% mainstreamových médií něco podobného, protože někdo, kdo něco dostal, nebo někdo, kdo to rozdával, má nějaký škraloup a to je špatně a bude to důvod zdiskreditovat skrze tyto lidi všechny ostatní. Mě už dlouhodobě fascinuje naprosto, v jakým se ocitáme jako úplně alternativní realitě, kdy naprosto blatantní lži společnost, nebo minimálně ty, kteří je šíří a kteří ovládají tu společnost, považují za naprosto přirozenou věc. Já, že třeba v tomhle citátu vlastně většina toho, co se dá jako dokazovat, není jako pravda vůbec ani. Oni se prostě vymysleli a říkají to tak dlouho, že doufají, že tomu ty čtenáři budou věřit. A já jsem dlouho přemýšlel, čemu je to podobný a vymyslel jsem takovou sportovní alegorii, jak kdybych šel na hokej, koukal se na utkání a tam vždycky, když můj tým dá gól, tak všichni by začali brečet, nebo ten komentátor by řekl, že jsme dostali gól a polovina sportovní haly by začala jako plakat, že prohráváme, přestože vyhráváme. Následně druhý den bych si přečet v novinách, že jsme prohráli, přestože jsme vyhráli. A když bych přišel do hospody, tak bychom si tam s kamarády říkali, to když jsme vyhráli, jak to, že prostě oni furt říkají, že jsme prohráli. A dva z nás by tam říkali, jste debilové, to je prostě pravda, jako když jsme prostě prohráli, nebo vy jste prohráli. A tohle to jako sledujeme dlouhodobě a začíná to trošku jako praskat, protože ty lži jsou systematicky neudržitelné. A ta společnost se tímhle začne hroutit. Je to podobný jako experiment, který údajně kdysi udělala CIA, že sezvala lidi a řekla jim, ať označují trojúhelníky a čtverečky. A bohužel většina těch testovaných subjektů byli agenti CIA a ten vždycky jeden chudák, který tam s nimi společně seděl, tak viděl, že všichni říkají trojúhelníku čtvereček a oni testovali, jestli taky bude říkat, že je to čtvereček, anebo jestli řekne, že je to trojúhelník. A většina lidí překvapivě řekla, že to je skutečně čtvereček, přestože to byl trojúhelník, protože se prostě bála, že se zbláznili, nebo že jsou blbci, anebo že je ty ostatní vyloučí, protože sice lžou, ale asi to mají pro nějaký dobrý důvod, takže to budou dělat radši taky. A to je vlastně situace, ve které my se v poslední době nacházíme, protože nejhorší obava, kterou vlastně jednotlivec má, je, že bude vyloučen ze společnosti. A to, jak řekl Vadim tady na začátku, tak vlastně dobře, že tohle není cena za, možná za hrdinství, to je cena za to, že někdo má odvahu zůstat normální a pořád říkat trojúhelníku trojúhelník, což je pointa vlastně tohoto večera. Já doufám, že vlastně moje obava tak trochu je, i když se obávám, že lichá spíš, že příští rok nebo za pár let tyhle ceny nebudeme potřebovat udílet, protože nebude komu, protože být normální bude normální. Děkuji. Daniel Vávra. Milí přátelé, Daniel Vávra takto pomyslně zakončil dnešní večer, protože 7 cen plus 1 už bylo rozdáno. Přejeme vám krásný dnešní večer a jak říkal Daniel Vávra, bylo by moc hezké, kdyby vlastně tento večer byl poslední. No. Protože zkrátka
lidé, kteří cítí, lidé cítí, že jsou svobodní myslet i svobodně se vyjadřovat, nebude potřeba vyzdvihovat, nebude potřeba je odměňovat. Takže by bylo moc pěkné, kdybych se teď s vámi mohla rozloučit s Bohem. Ale kdyby to náhodou neklaplo, tak já za rok na viděnou. Já se obávám, že se tady za rok uvidíme, ale já jsem starý škarohlíd, takže ode mě taky. S Bohem! Krásný dnešní večer a děkujeme, že jste přišli. Děkujeme. Loučí se s vámi Marek Vašut a Martina Konciánová. Děkujeme.